chci vidět, jo, teďka ten souboj je úplně. Takže ten hudba Flair je ten, Mahajky. Hej. Škoda, že jsem nenatačil můj smrt, podívejte se na ty krásné hacky, to jsou hacky, co? Podívejte se, ani u něj nebyl a krásně ho hackoval. Hitoval spíš možná. To vyhráš. Teď jsem ho zapálil, teď se portnul, asi ne, nebo ne. Yes! Je to tady, hoší. Congratulations for winning! Jedna, jen tam. Kde je? Já tam? Prosím, právě tady vidíme někoho Donty.cz. Napsal do chatu Easy Fly Hack. A... Je to nějaký ver, alebo tak? Myslím si, že ne. A proč chodí tak rychle? A proč je tento vo vzduchu? A jeden, druhý? Tady je nějaký blázinec teďka na tom serveru. Kdo ho nebyl zapotý server, tak použijeme flyhack, tak proč nie? pojď hrát radši, nebo se z toho zblázním. Čum tu někdo lítá? Zapni fraps. Zapínám, už mám. Hacker. On má game off. Zdrhaně. Pojď pro čestu. Tak můžem ho one chytnout? Kámo. Kam tam je někdo? Kamu to ten Pektos? Jo. Jo, Alita. No, to mě chodím. Kde je? Nevím, on čo jde tam. Tak tudy musí, jo, takhle. Kamo, jako to není fér. Tak vám pýtal pocit, ne, že to je duch. Pojď do někoho. Jsem mister, ne, jak se jmenuje. No, ne. Pozor. Ne. Kamo, jak on se mohl dostat nahoru? Zabil jsem někoho? A jsem mrtvý. Aha, kamo, tudy se dá dostat nahoru. No nedá. No jak to, že on se tam dostal? On je nahoře nějaký, myslím, že. Nevím, možná má Enderpearlu. Kamu, co to je, ono prostě nemůžu hitnout až teď. Hacky nemám, jo, kdyby co. Si tady klikám furt, ale... Za mnou je nějaký hráč, to je ten... Proti té kilauře, podle mě. Kamu, on mě zabil, on má hacky. Já na něm zdi asi kirku, on mě zabil s dřevěným mečem, jako. No, ale to nezakrikni. Zabije nás někdo. Si zaklepu, jači. Někdo za náma ne, nejde. Makilauru. Zabíjí nás tady. Zabíjí nás tady týpek s dřevěným mečem. Málem mě umlátil měch, kdo má zlatou sekirku, která je 10x lepší. Tam počkáme si tu na ně nahoře. Teď se ukáže pravda. Nemáš šipy? No, nemám. Koda. Vybral mi 3. Výborně. No má kilouru. Tohle z toho ale kilouru je. To je kilouru. Já mám jediný. Dělej! Tam díra. Pozor, tam díra. Komu mi vyspadlo ty díry, já bych nemohl. Dělej, neví, vůbec neví. Už ví. Až teďka. Ty vole! Kam, to si mohl vyvolat.
Zdrahej kámo, bo tě zabiju Matildy. Uděj díru do cesty, nejdu za tebou. Kámo, co tě? On si to veškej zastaví. Mají tam dorty, kdybys měl hlas. Ed, super. Běž na ně, teď o tobě na ně. A kupuje, kupuje, dělej, dělej, dělej. Dobře. Dobře. Počí, on už neměl postel? Ne. Já jsem se připravoval, že budu muset ještě rozbít postel. A máš ty medvorci? Zmů HCčka. Polož tu bloky schválně. No a? Hej, uklíní se, frajere. Čum na to, on se zase podkopal. Já jsem ho teď podkopal. Nechtěl bych. Hej, tohle to už není možné. Není, no. Hej, točíš to? Jo. Report až prdel, ne? Report. Zdělá srandu, ne? Já ho jednou podkopu a report dal mě 10krát a nic? Kamu, já bych šel rád tím červeným, nevím. Určitě, takže máš to fakt celé natočené, jo? Mám. Úplně celé ne, ale jak nás teďka podkopal. Au! Dobrý. Co to? Jsem řekl au, jsem si tady za šprajc. Ach bože můj, to nepochopíš prostě tohle z toho. On šel pryč nebo? Ne, on šel do prostě, nebo já fakt nevím co dělá. Prostě někam odešel. Díky. Dík za věci. Počkej, ho zabiju. Ne kamo, on má nějaké hacky. Já ho nemůžu ničit. Existuje taky něco? Nevím, ale asi jo. Mně se to teď párkrát už stalo. Jdem na ty modré? Já už na tu hned ty trapku zapla. No jenom, že já se tam asi nedostanu, že jo. Všichni s Fordem byli jedna na ránu a všichni... Jo. Mě umátil rukou na 3 rány. Super. Super Tito. Takže se jmenuje Super Tito. Lítal. A kuka jak stává, kuka na něho jak stává. What the fuck? Kuka jak stává. Arv. Nezhodím. Už jde na nás. Tomu já ho zhodím. Postarej se o něj, já koupím rychle luk. No, to je dobrý antiknockback. Přesně tak. Tomu to je dobrý antiknockback. Tomu on to ani nevyťažil. On to ani nevyťažil. Jmenoval se Dead Fake? Ne, ne, Market pod. No bezva. Nevím, jakým tady teda funguje ten anti-cheat, jako jo. Ale tohle to by fakt jako mělo fungovat na tady z toho, jako jo. Je to asi fakt, rozumím, že je to asi možná nějak třeba těžké, jo, ale... Prostě to není možné. Já mu napíšu SMSG. Market, jo můžu. Kamu toho fakt skoplo. Prý, kdo nekde já, ale to koplo. Vidíš, takhle se odhalují hexy, Hele, best killer zase. Ho to už jednou koplo. No však. Počkej, si koupím ten. Teď už do toho můžu vsadit snad všecko. No to bych nedělal, oni budou mít věci. Chceš splat level 2? Ne, nemá, já jsem je zabil to jedno. Hej, já mám jenom 25 zlata, hej, nedělej. Jenom 25 zlata. Jenom, jo. Jo, jo. Staví se k nám, kdyby náhodou. No ty staví. Bude překvapený. No, bude. Kovej luk dává pro toho. Já půjdu na něj, normálně to kašlu. Hodím na něj gravity a potom Matildy. Yes, dobře ty. Já jdu potom druhým. Tak tím, že to explosiv lukem to jde na pohodu úplně.
Komu on tady vylil vodu? On vypadne. Jedou no, asi. Nebo se chytne vody, že jo? Ne, podle mě ne. Je po něm, je! No. Tak to bylo dobré vítězství. No to bylo fakt dobrá, to bylo docela, bylo to férové, sice oni to měli jenom se Sandstoneu, ale... Komu je mohl... What? Já mám Strangeku a Absorption. What the... A fuck. Kamu za... What? Žepče, proč se bublinkuješ? Jaký tým dáme? Pojď se, co napsal Tommy 1. To je hacker, 100% je toto hacker. Rider on YouTube. Dodo videa Grey. Come on. Nechtěl bych. No, tak takhle se na to, takhle se za to doplácí. Tak, no, tak no, aspoň jsem rád, vidíš, to jsem rád aspoň ho to potrestalo.